3 závodní dny, dohromady 660 km, 15 testů pravidelnosti, které měří dohromady přes 360 km. Tak přesně taková bude letošní Bohemia Eco Energy Regularity 2025. Já jsem Marcel a v tomhle krátkém videu si řekneme pár základních informací, které by se ti mohly pro závod hodit. Princip Regularity Rally, takzvané rally pravidelnosti, je dodržování jízdního průměru, který je stanen pořadatelem. Nejde tedy o to jet co nejrychleji, ale být ve správný čas na správném místě. Pokud takovou rally jedeš poprvé, pojď, prohlídneme si spolu náš web www.rallybohemia.cz a v sekci Eco se dozvíme zajímavé informace. První se podíváme na příručku. Tady se dočteš informace, co je to vlastně Regularity Rally, jaký je princip soutěže, co si připravit před soutěží, jaké věci by ti neměly chybět na administrativní a technické přejímce, jak vypadá a jak se vyplňuje jízdní výkaz, jaké důležité informace vyčteš ze šipkového itineráře a spoustu dalšího. Dalším důležitým místem, které by si měl navštívit a hlavně kontrolovat během závodu, je oficiální vývězka. Tu můžeš navštívit na našem webu nebo si stáhnout do svého chytrého telefonu aplikaci Sportity, zadat heslo Eco Bohemia 25 a jen čekat, až ti na mobil přijde notifikace, že se na vývězce objevily nové informace. Například v ZUčkách, takzvaných zvláštních ustanoveních, se dozvíš, že kromě tradičního poháru pro elektroauta je letos vypsaná i kategorie pro soudobá auta se spalovacím motorem a auta historická. Z harmonogramu potom vyčteš, v kolik hodin startuje daná sekce a jak bude dlouhá a kolik zkoušek pravidelnosti tě v ní čeká. Pokud by ti bylo něco nejasného, není nic jednoduššího, než nám napsat nebo zavolat. A my ti rádi se vším pomůžeme. Dost bylo ale brouzdání po webu, šup zpátky na náměstí do Liberce. I v letošním roce budeme mít uzavřené parkoviště, takzvané Park Fermé, situované na nádherném náměstí v Liberci. Bohužel je zde omezená kapacita k nabíjení a tak některé posádky budeme muset odkázat na veřejné elektronabíječky. Pozor! Příjezd na náměstí vede přes pěší zónu, a tak prosím buď opatrný na pěší. Takovýhle šipkový itinerář buď už znáš, anebo jsi ho prohlédl na našem webu. Tak pojď, pojedeme podle něj na nějaký start zkoušky pravidelnosti. Nyní už se nacházíme na startu zkoušky pravidelnosti Milíře. Ta se dříve jezdila taky jako v klasická rally. Start je vždy označen cedulí, na které je prapor v červeném poli a také startovní čárou. Startuje se vždy v celou minutu podle uvážení posádky, start je bezobslužný. S tím už ti pomůže aplikace, jako je například Rabbit Rally. Zkouška Milíře bude v druhé sekci, to znamená v sobotu dopoledne. Druhá sekce vás zavede do Mladé Boleslavi a už necháme na vás, jak využijete čas a prostor mezi druhou a třetí sekcí. Jako pro automobilové nadšence vám můžeme doporučit například Muzeum Škoda. Pokud jste fandové klasické rally, pak od 12 hodin bude start a pódium a od 1:45 už pojedeme klasickou zkoušku Staroměstská. Zkoušky pravidelnosti se jezdí za běžného provozu, proto i přes závodní tempo a nadšení je důležité na silnici nikoho neohrožovat. Na závěr bychom chtěli poděkovat všem našim sponzorům a partnerům, díky kterým můžeme Bohemia Eco Energy Rally pořádat, a nejenom tu. Těmi hlavními jsou statutární město Mladá Boleslav, Středočeský a Liberecký kraj. Děkujeme za podporu a těšíme se na startu.